Jen, dámy a pánové, já vás vítám u našeho sedmého partu na hru Fear. Minule jsme skončili tady někde, pokud si pamatuji, jak jsem nemohl najít ten přechod přes tu vodu, jak tam byly ty bedny. A vydáme se rovnou dál teda. Doufám, že jdu správně. Pravděpodobně jo. Já tady slezu. Pardon. Ne. Člověk to zapne a mě úplně buší srdce. Tak jdeme dál. To úplně mi zamrazilo. Okej, v pohodě. Jdeme dál. Nikdo tady není, tady nic není, to se mi zdálo. Tak. Ticho. Tady jsou nějaké vibrující nádoby. Tak jo, půjdeme. Takže kam to vede tady dolů? No tak tam nejdu ani omylem, já se jen takhle nakouknu. Hle, ale tamhle něco je, ale tam my nemůžeme asi, že ne? Žádná alma, prosím. Ty jo, ale jako... Prosím, můžu se to takhle... Tak ne. Hele, takže ještě jsem sem šel, to se hodí. Doufám, že to nevede ťalma. Čau, pane. Doufám, že teď neobživne. Už ne. Ty jo, já se lek. To bude ještě hodně zajímavé. Když tak mi do komentářů napište, jak se vám líbí toto. Já už jsem to pravděpodobně psal do nějakého nějaké poznámky, jak se vám líbí tento nový styl toho těch dělání těch videí. Protože i když je to o dost víc práce, než jsem doteďka byl zvyklý, tak mě to nevadí to teda pro vás dělat. Takže napište, jak se vám to líbí, takhle. Já myslím, že to je takové prostě i lepší. Ty se tam ani neozývej. Jestli je to takhle... Pro mě je to i takhle lepší, protože ty videa mají trošku vyšší kvalitu, když můžu kontrolovat zvuky jak hry, tak i samotného mého komentáře. Co pak tady máme? Myslím, že to nebudeme poslouchat, si to klidně takhle můžete přečíst, půjdeme dál. Tak. Takže tady jsme jenom se zašli takhle mimo, takže sem vůbec nemáme jít teda. Hlavně nesmím zapomenout, že mám jít tam do těch kanálů, do toho kanálu, protože tam bylo, myslím, že že to bylo na zdraví. Ne. Já už nechci. Vede to tam dolů? Že tam si vezmu to? To, co potřebuji. Jo, super. Buguje se tady světlo, koukám. Co pak to máme? Hodnota zdraví trvale zvýšena. To je super. Tak. Takhle tudy nahoru půjdu. Bez almy, prosím. Děkuji. A půjdu tudy třeba. To uložím teda radši. A žádný vojáci, což je super zatím. Zatím jenom Alma. Co je ve vodě? Alma a ty dva chlapy tyhle. Jak se vůbec jmenuje tam ten? Paxton Fettle. No toho jsme viděli přece hned po Almě. Kterou musíme furt... Je náš primární úkol. Jako ono je sice 11 dopoledne, jo, ale já už jako... Ne! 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 Ale mně to stačí tohle sto.
Jo, já tam nechci jít. Ty stopy krvaví tady, ne? Tak tam jdem hold, no. Ne! Omlouvám se všem uživatelům těch sluchátek. Protože teď zažili jejich uši asi něco hodně nepříjemného. A já jsem úplně vystrašený z toho. Já to nerad nebudu, tohle. Takže mám jít asi sem pravděpodobně, no tak tam ve Alma. Kde? Je tam někdo? Ne. Tyjo. Ne. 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 Jo, to dělám já. Bože. Nech toho. Já vůbec nic nevidím teda tady. Ten... To světlo se tady pěkně buguje teda. Jo, mám vědět, kde je Alma. Ty jo, on v obživne. Ty jeden. What? Můžu ti hned říct, co je Origin. Origin je program od EA, který je hodně špatný a já ho opravdu nemám rád. Protože nutí lidi používat jejich program, který je v betě, třeba k hraní, já nevím, třeba Battlefield 3. Tak tohle to je přesně... Teď já mám zpomalování času vlastně. Ještě žiješ? Už ne. Wow, co to bouchlo? Cože? Umřeš už, prosím. Ostane 4 kolíky do hlavy a žiju dál. Tak, už by mělo být po tobě. Hej, vy se tady rodíte, ne? Nebo jako, jak? Jak si to jako představujete? Nic nevidím. Jaj! Umři, umři. Umři taky, prosím, umři. Tak. Doplnit. Schovat. Vzít si jinou zbraň. Jak se přibližovalo, že jako shiftem. Tak, super. To nebylo moc pěkné toto. Tak to je přesně Origin. A Alma, tu už jsme několikrát viděli. Tak, a já se tam musím dostat kudy, asi tudy, že jo. Flashlight. Už není flashlight, to se ti zdálo. Tak já půjdu s brokovnicí taky. Chvilku, a nic není asi, že ne. Tak, pojďte. Já se takhle tady skrčím. Tyjo, tak to byl proskok úplně teď. Tak pojď, půjdeš taky, jo. Dva, jo. Tak tady ta hra je ale úplně zabugovaná. Nehorázně, ale. No jo, no. Ještě. Pojďte, pane. Tak, už ne. Já se tady takhle schovám. Máte rád granát? Ono, na jednoho člověka to používat opravdu nebudu. Já jsem ti dal takovou pěknou pomoc teď. Tak, super. A já myslím, že bychom mohli jít opět dál. Ten plyn se mi tam absolutně nelíbí teda. Tak, zaplať pánbu vojáci. Ale zase ne moc dlouho, jo? Už jako od... Ano, tak. Já jsem to možná neměl dělat, ale udělal jsem to.
No to asi nic není. Takže kam máme jít a poničíš teda? Tudy. Wow. Pan opravář asi opravoval, opravil špatně nějaké trubky, tak za to byl potrestán, chudák. Takže mám jít tudy, jo, ale já určitě mám jít tudy. Ale já se ještě podívám tam na tu stranu. Co tam bude? Tudy zpátky. A tudy, OK. Co pak je tady? Nějaký sklad, tady je Vesta určitě, ta se hodí. Ježi, já slyším vojáky. Moment, nebyl jsem tady už náhodou? Tak ještě střílí, ne? Tak co, ještě někdo? Já myslím, že jo. A tam je nová zbraň. Tady, pane. Zvedneš se? Já myslím, že už asi ne. Ale ty jsi ještě živý. Už ne. Ano, já mám nadlidské schopnosti, které ani já neumím využít. Tyjo, máme nábojů. Pojď, pane. Pojď, ale takhle hezky do hlavičky. Nice. Tak. Jo, aha, to jsem sem takhle obešel. Pane, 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 pane. A ještě dostaneš jednu. A ještě jednu. Tady to máš. Tak, super. Ale on má taky ten. Tuhle tu zbraň. Tuhle. Tak počkat, počkat. To jsem tady. Jo, už vím. Ale tamhle. To chci, tamto. To chci. A proto se jde kudy. Můžu to otevřít? Ne. Vyskoč to tak. Moment, tak kudy se tam jde? Kde je vchod? Já to chci, to je na... jak se jmenuje? Na slow-mo. Ten se mi určitě hodí, ale tak to byl asi tudy, že jo? Tady nic, sebe Alma určitě. Jsou to dvě cesty, tak já půjdu tudy. Tak tohle je pravděpodobně ta správná. A já půjdu tudy. Tak počkej, tak tady už jsem byl, takže to je taky ne. Tudy. Jo, jasný, to si takhle obejdu, OK. A to tam asi pravděpodobně... Nechám. Dálkově odpalované bomby drží téměř na každém povrchu a je odpalené na dálku. Jo, tak to linkery jsou už. Už vím. Tam nemůžu? OK, tak ne. Ty, ale kde jsem viděl ty reflexe? Bych je docela... chtěl. Ha, tady super. Tak. Reflexy trvalé vylepšeny. Takže v tom případě, já si doplním teda. My musíme teda někam sem. Někam, kde už jsme teď byli teda. Ale to bylo... kde? Tady je lékařnička, jo, tak já půjdu tudy třeba. Tady jsme nebyli, tady je ukládání checkpointů. Tak, a tady se i s vámi pro dnešek rozloučí, nebo respektive pro tento part. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento part aspoň trošku líbil. Pokud ano, dejte mi palec nahoru, nějaký pěkný komentář, vždycky mě to motivuje, abych po vás natáčel nová videa. A pokud nemáte samozřejmě odběr, a je to vaše první video, tak pokud dále chcete vidět nadále moje videa a chcete být všem informovaný, tak klikněte takhle nahoře, je tlačítko přihlásit k odběru. No a myslím, že to bude stačit a mějte se hezky a já to takhle ještě jednou uložím pro jistotu a ahoj.